Je to tam fakt dobře slyšet. Je to tak. To dám na začátek. Ale ne! Jo. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase u dalšího Robloxu s Vendou. A dneska, lidi, budeme utíkat prej z nějakého staveniště. Jo. Máme sexy montérky. Sexy ano. Montérky, prostě krásně oranžové a nevím, na čem tady na hlíně stojíme. Jo, teď běž k němu, k tomu týpkovi. Jo, tam půjdu za chvíli. Nejdřív se tady za takhle jako koukneme na ty krásné tojtojky. Kadí boudy, počkej. Tak ne, já jsem tam chtěl jít, tak nejde. Velikostně jsi jako dítě, no, ale... Jo. Já jsem chtěl jít na záchod. Je peníze! Už jsem šla k tomu týpkovi, takže smůla. Dobře. Mám 5 peněz. Ten se tady očividně prostě jenom vykecal a teďka jdeme nějak jako směrem kam? Jako musíme přes kostky, hele. To nejsou vendo kostky. No, dlažební kostky. Stavební kostky, ne? Nebo tvárnice, dobře, no hele, peníze další, mám 10. Ej, já chci hele taky kohiny. Tamhle vidíš přede mnou. Počkej, tak to nech, já to chci. Dík. kdo to první vidí, ten to má, koukej. Jo. Ty zvedku! Mám to já totiž, protože jsem neumřela. Jo. Tady máme krásné kladívka. Právě mi to připomnělo, včera jsme museli hrát od začátku lidi hru, kterou teďka natáčíme na Vendu druhý kanál. Jo. A kdo na to kouká, jo, tak myslím s tím kladívkem a no jak jsme za ty manželé prostě. Tak jsem si vzpomněla teďka, že jsme to museli hrát celý od začátku. A musím říct, že to kladivo. Počkej, no, povídej. Mi fakt chybělo. Jakože hrál se ti s ním dobře? Jo, fakt se mi s ním hrálo dobře. Já nevím, proč ta hra prostě sama o sobě je taková jako fajn, no. Takže jsme to hezky hodinu a půl tady trávili s tím, že dohrávali jsme celou hru, kde jsme prostě skončili. Hele, úplně jako super. Tady, Maki, máš automat a za ty zazbírané peníze si můžeš koupit autíčko, jo. Dej mi chviličku, já za toho doskáču. Tam já jsem nazbíral 20, víš. Jo. Hele, koukej. Koukej na mě, hele. Já už mám taky 20, no. Hele. A jedu. Dobře. Vážně, Maki, zase zíváš. Dobře. Víte, co mi to trošku připomíná? Co? Ta krabička v Mekáči. Mě připomíná takový ten vozej, když jsi v nákupáku a chceš dítě někam prostě... Ale vždyť to nemá oči. To nevadí. Myslí ten modrožlutej vozík, jo? Jo, ale tady další peníze. Musíme si nakupovat další věci, já to dobře, chci. My se tady pustíme asi očividně na šroubky a matice. Šroubky a matice. Dobře, tak nic. Dobře. Tady máš pak nějaký super jump za pare. Za pare, jo, tak no dokáž, to super jump nechci. Drahý. Právě. Počkej, joha. To ti nepřidá žádný jako novinky, že jo? To není jako takový special, jo, jak bych prostě řekl. Auto je lepší, já můžu jít s autem lézt nahoru, koukej. Očividně, někteří lidi tady asi opravdu jenom prostě takhle třeba čekají, aby, že se asi spawnuje třeba, prachy třeba tady se spawnujou. Jo, je to možný, ten zvuk, jak dělá, jak ten prostě, je fakt hustý. Jak úplně nesnáší práci, říká. A očividně, ty šroubky, asi těch se nesmíš dotknout. Nevypadá to na to. Takže to radši riskovat nebudu. Jo, já takhle přejedu. Dobrý, jsem tady. Prachy. O, hele, už tam je cement. Prachy, mám prachy. O, šikovná. 5 mám. Jasný, tady už jsou palety teda takový oproti originálu, tak jsou... Tím modrým můžem chodit, jo, tak dobrý. Jo, můžeš. Já teďka právě čuměla, jak najednou... Venda potom chodí, teda skrz chodí, tak asi dobrý. Ale tady máš normálně zase super speed za páďo. To by už bylo asi lepší, teda kdo to chce dělat, jak, kdo chce být ten... Co? Co je? Jakoby rychlejší, já ale nemusí říkám, skákat. Že makina... Ne? Aha, já myslím, že jo. Ne, právě tím já jsem se úplně zastavila, že jako... Nemusíme skákat. Možná... Nemám to kliknout? Aha. Promluv se s ním. Jasně. A máme jít teda do nějakého coal mineu, do nějakého... Proč je tady to Minecraftový TNTčko? Já bych teďka jako chtěla, jako, že by se to teďka rozjelo, to by bylo právě úplně peckový dní. Ne asi. A očividně prostě ne, musíme si tam dojít. Jo. Teďka už to vypadalo, že to spíš vendu portlo. Jo, jsou očividně tady všude portlo. Minecraftový TNTčka.
Hele, tak spojili dvě věci dohromady. Teoreticky teďka jsme taky v uvozovkách, jo, v Minecraftu, ohledně toho, že jsme v tom, jakoby dolu. Jsme v tom. Nejsme v tom, jsme v dolu. Dobře. Protože jako lávu tady máte, máte tady takový ty, tyhle ty dřevěný rámy, musíš jít vážně přede mnou. Abych ti vyžral všechny peníze, ne? Ne? Jo. Mám 70, dobře, tak já ti to nechám. No vidíš, to mohl bys být dobře. Tak laskavý tak a hodný a počestný a nechat mi ty peníze. To stejně nejsem ani jedno z toho, dobře. Jo, to ono právě. Teďka nás to opět nikam portne, takže uvidíme, kde se opět... Peníze! Dej mi to! Ne. Maky! Teďka uháním, jo? Teďka se nerozlížím, uháním nahoru. Jsem tam veš. Nejseš. Mě to ukazuje, že jsem před nad tebou. Ne, ukazuje ti to blbě. Tady máme pily, které jsou velmi zajímavé a zároveň i nebezpečné. Hlavně jak jsou obří, to docela dostávám, jo. Hele, pod náma normálně dějí tady asi buď dělají obři, který mají obří nástroje, jo, no. Ale mrňavý autíčka. Ale pod náma hlavně dělají základovou desku. Jo, takže tady to trošku spíš vypadá jak asfalt, jo. Jako jo? Do toho bych asi jako spadnout nechtěla. Hele, dej si pozor hlavně, až nespadneš, já už jsem teďko mám sletěl. No, snažím se, co si budem, asfalt je fakt špatný. Nikdy do toho nelezte. Zničila jsem si tak jednou boty. Cože? Ty jsi lezla do asfaltu? A jako v podstatě jo i ne. V létě bylo strašný vedro a jak znáte, jak máte chodníky a jsou tam takový ty spáry, který se v létě prostě roztejkají, protože nejsou, jak to říct, prostě udělaný na to teplo, že toho prostě tolik toho tepla jako nevydržej. A zničila jsem si boty. Chápeme se, prostě jsem do toho stoupla, jak to bylo měkký Šikouka a hnusný. Prostě. Takže asi tak, no. Je to jak žvejkačka, co si budem a za prvý ta černá vám z toho už nikdy nepůjde. No to je ono. No, tady máme očividně asi, hele, představ si, že ty jsi takový ten bagr. Já jsem teďko nám, bagr. Který nám dělá tu cestu z toho asfaltu pryč. Aha. Ale moc ti to jako nejde, jo? Já teďko jedu právě, jsem ten bagr. Ale za stovku tady máme co? Jo, na dvě minuty se ti nic nestane. To by bylo hustý, to vlastně v podstatě byste možná i stihli všechno proběhnout, pokud byste měli ten speed, jump a tak. Na 100%. Tak to úplně pro... Doprčice, já chtěla ty prachy. Moje budou, úplně jsou tady nějaký ty trubky, nebo no, barevný trubky. Které jsou dost barevný. No, Maky, já jsem zmodral, zazelenal. Já tě nevidím. Já jsem mrtvej, jo, já jsem zazelenal. Jo, ještě za tebou jsou prachy. To jsou zmetci. Funny card, chceme si to pořídit. No, já to je to, co jsem jo, měl, ale Maky, no mě to zmizelo. Haha. Dobře, Makina teďko taky jede, jo, tak počkej, tak já pojedu taky. To je fakt divný. Prostě jezdíme tady, jo. No, teďka momentálně spíš skáču, než jezdím. Nevadí. Skáču s autem, to je velmi zajímavý. Takže tohle to je car obyk? Jedu po žebříku. Makina jede po žebříku, jo. Jedu po žebříku, to je taky dost divný, ale dobře. Jo, tady se máme vyhnout padání na bílej ingoust. No, taky to nevidím teďka, abych se přiznal. Tak by to byl spíš větší, než ten bílej ingoust. Já jsem se bílej ingoustu dotknul a já nic. Já si myslím, že taky jsem se ho dotkla, jo. No, divný. Myslím si, že jo, ale nevadí, aspoň opět ano, myslím si, že všechny ty věci ostatní už tady jsme zvěděli, nebo takhle, aha. Počkej, teď tudy ne? No já si říkám. Ty musíš potom a já jsem šel tam. Já jsem si teďka říkala, tyjo, já do blbě nebo Venda jde blbě? Já jsem spadnul. Jaj, já mám počkej prachy. Počkej na mě, Maky. Jo, počkám, tady máme opět, takže máme tady čtyři věci, myslím, že to funny card, speed jump a zároveň, že se vám nic nestane. Jo, nic víc, viď? Nic víc. To je celkem špatný, že už to. Ale zase, jako vy můžeš si pořídit pak, nevím, kolik je tady jo. Jako stage, jo, ale můžete si teoreticky pořídit úplně všechno, když fakt sbíráte ty prachy. To je pravda. Jinak jsem se koukal, dokonce si můžeš koupit i tajný mod, jakože budeš mrňavá, ale to za 200 pade. Nebo Big Head, teď se mi tady to nabídnu, a to je za 300 Robuxu? Dobře, to se ti nabídlo, ale ne v tom automatu. No jasně no, to se mi...
Jinak všiml jste si, že já neumírám a Venda, jo? To je to fakt už není vtipný, jako jak to, že to já to nedávám? Já nevím. Tak. Ale to je vždycky většinou, když točíme k Vendovi, tak já padám. A když točíme ke mně, tak Venda padá. Asi zákon schválnosti, že takový to... Nevím, prostě zákon schválnosti. Zákon schválnosti největší, počkej, já půjdu takhle po rohu a to by mělo vycházet, vidíš to? Dobrý. No, to by mělo vycházet celou dobu, jenom ty jsi šeli to a neumíš se trefit. Jo. Počkej, my jsme na konci? Aha. Okay. To je jako všechno? Co to je? Ty si můžeš sednout. To je fakt divný. Co tady to? To je badge? Ne, to není badge. Nevím. Yeah, well, we made this to the top, use the... Jo, počkej, ty se takhle můžeš dostat do nějaký další hry? Další toto. Hry, no, všimla jsem si, jak tam je ta trubka, nebo co to je. A chceš to zkusit? Kam nás to schválně vezme? Yeah. Mě spíš zajímá, co je tohleto. Jaj, Maki, já jsem ve vězení. Oh můj bože, lidi, to je hustý. Vendo, ty to nemáš. Nemám, já už jsem v jiný hře, já jsem ve vězení. Dobře, tak já jdu dolů. Mám jít za tebou nebo ne? Ne, nemusíš. OK. Tak lidi, já to tady ukončím, doufám, že se vám to líbilo. Tyhle ty obdelníky, nevím co to je, tak ty jsou fakt hustý. My si uvidíme další videjka, takže asi tak. Dneska jsme přežili staveniště a cement a chápáme se prostě různý věci, překážky. Doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme do všeho velika, takže se mějte krásně a čus. Čus.